Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u třetí a pravděpodobně i u poslední herní ukázky ze hry Tom Clancy's The Division. A dneska tady nebudu sám, dneska to bude hodně speciální, mám tady sebou zvláštního hosta, kterým není nikdo jiný, než jak už z názvu videa poznáte, House. Zdravím všechny. A ještě udělej ten pozdrav vojenský, ten taky umíš? Uvíš vojenský? Tu ten? Musíš tu oh ten? Yeah. Jinak lidi, vidíte, že House nemá úplně House Nick, protože House už je tady v té hře jaký, že si to level, nějaký nízký. Já jsem 30. To je nízký, ne docela, nebo ne? To je maximální. To je maximální level. House docela tuhle tu hru paří, umí, ale bohužel, když jsme zkoušeli tenhle ten díl nahrávat, tak jsme zjistili, že ta 30 je za prvý hodně jako drsná na mě. A za druhý, že když jsme potom šli do Dark Zony, do který dneska chceme jít, takže nás to hodí úplně do jiných jakoby Dark Zone, když to takhle řeknu, odstupňovaných podle levelů, říkám to správně. Jo, ono totiž je to tak, že tahle hra má jako bezkonkurenčně nejlepší koupy, jak jsem kdy hrál, ale právě je tam problém, když jste rozdílný levely třeba s kamarádem nebo s někým, s kým jste chtěli hrát, tak jakoby to asi ty levely té postavy průměruje, no. Takže když Pedro byl 7 a já 30, tak proti nám stáje 25. A já jsem, tož pro mě byla procházka, ale Pedro... Já jsem, jako to bylo hodně těžký, do mě jednou střelili, já jsem se válel po zemi a úplně jsem se plazil bezmocně za housem, ať mě oživí, ne. A pak jsem do jednoho úplně šil, to vím, to ty jsi jako nemohl vidět, jakoby to, ale do jednoho jsem úplně jako šil, a vůbec mu to nic neudělalo, vůbec kámo, vůbec nic. Nicméně, my cestou do Dark Zony, teďkom jsme se rozhodli, že nebudeme dělat dneska žádný mise, vypínání serveru za 12.19, jo. Takže možná ještě mezi tím, co vím, z Dark Zony vyměníme server. Tak, takže každopádně, pojďme dát jedno tady to střetnutí, dáme jenom dvě střetnutí a pak si když tak dáme něco v Dark Zoně, takže teďkom jdeme tady na to modrý střetnutí, protože jsme si říkali, že my se úplně plnit společně jako úplně nepotřebujeme. Tak kámo, a tady bude první střetnutí, jo. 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 A já se trošku budu muset přizpůsobit, že tady kolega, který byl tak hodný a počil nám účest. Kterýmu samozřejmě hrozně moc děkujeme. Tak tady má jenom jednu zbraň, což pro jenom mě... jednu? Ale jo, hele, co mám, on má jenom pušku, no. Ale... Já myslím jenom pistol. Ne, to ne. Pistolku mám taky, ale můžeš mít dvě jakoby zbraně. Kámo, pojď na ně, jdem na ně, musíme být takticky, rozumíš, musíme být takticky. Co mám dělat, co mám dělat, co mám dělat? Promu si tady, už tady nikdo počkej, tady nejde, nějaká zelená věc, počkej, prozkoumat. Beru vše. Tady taky. Oh yeah, už tady nikdo není. Co mám dělat, promusí, co mám dělat? Si s tím strážníkem. Kde je týpek? Tady s tím? A ano. A... Bez vás bychom byli mrtví, snad příště útok, další hlídku, dobře rozmyslej. Nemáš zač, a tady budou nějaký věci, ne? Budeme ho muset bránit. No to taky, to jsou věci na kraftění. Tak v pohodě, beru to. My to budeme muset bránit tady teďkon, tak to je ano, dobře. Teď, ano, to je ano. Ale už jdou. Už jdou. Ano. Tak já jim udělám takovou, taky jako překvápko. Bylo to k něčemu, nebo ne? Já myslím, že jo. Já myslím, že moc ne. Hej, to zmákne v pohodě, no. Já se hlavně těším na tu Dark Zone. Hej, týpek, to je v pohodě. Tam to bude dobrý, jo, jako Dark Zone. Ještě něco, jako to je vtále, ještě jde. Záleží, oni ještě přijdou, to ještě bude trvat asi chvilku. Jo, jsou pěkně trapný. Jo, počkej, bacha, už ne. Vy jste mi tam říkali, ať střílím v salvách, tak dobře, budu střílet v salvách. Tady do toho ale ne. Do toho to vyfulím. Ubraňte příslušníka, dokončeno. Ti dokončeno. A teď si jdeme pozbírat věci, kámo. Ty jsi jen teda nějakou sekundární zbraň? Jako možná nějak... No syn, jestli budu mít štěstí a najdu jí, hele, tady něco. A my máme rozdílný ty věci, co svítějí, nebo ne? Jako máme každý, no, každý má svý, jo, každý jo, má svý, jo. No. Mně padnou věci, to vypadnou věci. Okay. Může padnout něco jiného, než to by prostě okay. Klasika. Tak hele, počkej, a dáme si ještě, vypínání se do za 10, za 10 minut. Ach jo, my máme dneska fakt štěstí, ale tady si dáme ještě jedno střetnutí, nějaký zelený tady. Tam jdeme, ou, něco do mě střílí. To jsem byl já. Hajzle, jeden. Tak pojď. Proč se vypne server, jakoby, to bude muset se přihlásit někam úplně jinam, jo? Hele, nevím, je možný, že oni teď dneska ráno vydávali aktualizaci, kde právě hodně měli Dark Zony, měli nějaký spavnování bossu a tak podobně a je dost možný, že to blbne, protože on se tady farmí jeden boss a to měli v tom peči odstranit a já když jsem ještě ráno hrál, tak ho ještě neodstranil, takže jsem si vesele farmil. A je možný, že to teda znova vyšla nějaká aktualizace, kterou si budeš muset taky stáhnout, uvidíme. Aha, aha. Úroveň... Ale zatím stihneme to jedno střetnutí. 9 až 12, kámo, tady asi dostanu na řiť. Možná trošku. No to já možná taky uvidím. Ne, 9 až 12, ty ne, ty jsi v pohodě. Ty jsi úplně v klídku, kámo. Hele, 8, tále stojí už frajer, tále už ho vidím. Dobře. Už ho vidím. Si ho pěkně objevím takhle. Jo, tamhle jsou ještě, hele, ty frajeři. Tak jdeme. Jo. Ty krásko, nebude to úplně jednoduchý? No nebude, počkejte, já se tam rozběh. Jak kdyby mi to tam patřilo, ale to nevyšlo. No, pojď si, počkej, dobře ty.
Vy takhle, ono... Koukl jsi to? Dobrý, žiju. Já tě tam... Dobrý, děkuji. Ty kráso. Kámo, tak ty mě dávaj hrozně. To jsem zase... Zkus hodně jakoby střílet do hlavy, tam to jim dává určitě víc. A... Pomoc, jdete. Já mu střelím do toho, dobře, tak jednou jsem zabil aspoň. To půjde, ne, to půjde, takhle aspoň nějak hitu, protože předtím ty 25ky, to fakt jako bylo úplně o ničem. Já tady stačí, já už to trefil, krásně, bacha, bouchne. To tvoje healovací stanice je fakt dobrá, se mi hodně líbí. Jo, pozor, tamhle nahoře jsou, jo, ještě další. Jo, už letí. Nevím, jestli jsem se nehrnul zbytečně moc dopředu teda. Ne, Pedro. Máknem. Jo, dáváš to tam, jo. Takhle je, on je dobrý střetím do té nádrže, do té bomby, no, ale... Jenom jí trefit, no. Dobře, Uzi. Dobře, tak pojď, a poslední týpek, to sejmu. A nebo taky ne, pomoc! Čekaj, tak já tě oživím, já tě ho nechám, má tam úplně, stačí do něj jenom fouknout a už brdle. On se skrčil. To zvládneš. Počkej, jo, děkuji. Najděte rukojmí, tak fajn, dobrý. Počkej, já tady chci vzít tu zelenou věc, rukojmí počká, jako. Byli zavřený jak dlouho? Jako myslím si, že se nic tak hrozně nestane, když ještě chvilku počkáme. Jako co myslíš, nebo stane se? Takhle je apokalypsa, já myslím, že jsou zavřeni někde v bezpečí budovy, přes, takže... Tak můžu být vůbec rád, že tam jsou. Jo, budu co rád, já bych je vůbec nepouštěl, vyběhnou ven, tam je to zabije, tyhle. Nazdar, chlapi. Hele, pojď sem, tady pojď otevřít ty dveře, vem si klíče. Přádovanou klíč, to jsi mohl vzít, ne? Já to nechám tebe, aby si to vzal. A tady něco je? Tady je nějaká příručka pro přežití, to vůbec nepotřebuju. To je úplně v pohodě, nějakou příručku. Vím, jak přežít. To je v pohodičce. Tak pojď, klíček. Tak, jinak samozřejmě opět to hraju, vzal jsem ho. Já jsem ho tam asi nechal, ale já jsem se snažil. Samozřejmě to hrajeme zase na ultra detaily a samozřejmě to hrajeme na 60, respektive renderu to do 50 fps. Proč do 50? Protože 50 je takový, že to fakt je znát, ale spustí to docela dost ještě i slabších jako strojů a tak. Když možná bych tomu vyrenderoval do 60, viď? Já už mám ale plný časově. Co myslíš ty? Řekni, House to rozhodne. Tak to jde do 60 pro jednou, když se to mi postaví. Tak to dneska bude v 60. Hele, takhle, teďkon podle mě se za chvilinku restartuje ten server nebo tak, takže já už bych nic moc jako nedal, nemůžeme, 6 minut, můžeme dát ještě jedno střetnutí. Hele, já bych to šel pomalu připravit a nahlásíme se potom z Dark Zone. Tak jo, my se nahlásíme z Dark Zone, doufejme teda, pokud ne, protože může se stát cokoliv, tak když tak dáme ještě pár tady střetnutí, i to je si myslím sranda, ale doufejme, že ta Dark Zone půjde, takže za chvilku. Tak už jsme v podstatě před Dark Zonou a Housy, tak nám o tom něco pověz, protože já jsem tam vlastně nikdy nebyl, jenom tak jednou, jak jsme to teďkon zkoušeli a to nám to vlastně nešlo, tak o co tam teda jde, nebo jak to tam funguje? Ale ještě já ti ukážu hned, jak tam dojdem, tak ti ukážu vlastně, co se mi na této hře neskutečně líbí. A v podstatě Dark Zone, já bych to přirovnal, takže my jsme teď vlastně v single playeru, který hrajeme v koupu, což je klasika, že jo? Jasně. A teď vlastně přecházíme do mulťáku. A pozor, do mulťáku se prochází tady těma dveřma. A koukej, ty v podstatě přijdeš jen do těma dveřma, teď si v takový bezpečný zóně, to je takový mezimůstek mezi těma zónama. Mm-hmm. Tady si můžeš vzít náboj, jestli nemáš, tady máš obchodníka, klasika. Jasně. Ale pozor. Tady vlastně ty vyjdeš jakoby z těch dveří, koukej, projdeš těma dveřma a vlastně žádný loading, žádný načítání a rovnou už si v Dark Zone, to znamená, že teď už hraješ multiplayer. Není tam žádný loading, žádný načítání. A to se mi hrozně líbí. To je hustý, ale jsme tady spolu, což je dobrý. Jo, jsme tady spolu, to je dobrý. A tak v podstatě, abych... Tamhle, bacha, tamhle hned vidím rouga. Tam za těma. Toho bychom možná mohli zkusit zabít. Uvidíme, jaký level. Pojď. Protože, hele, a pojď ty, a bacha, jo, oni do tebe, jsou tady i NPCčka, a je tam i ten týpek, co na sebou má tu toho červenou, zabít, do toho střílej. A on jde po nás, okay. Ale hele. Sakra. Kámo, bacha, zdrhej. Proč? Protože tam jsou fialový a ty jsou... Tále je NPCčko nějak, teda tále ještě týpek, tále vpravo. Nějaký solda svk. Nesejmem ho, to je zbytečný, jo? Ten, no, pozor, já ti to vysvětlím, jo, počkej, my musíme jenom zabít, jo, tady ten už je mrtvej. Tebe zajímá jenom týpci, co mají na sobě červenou ikonku.
To jsou ty špatný. Ale abych to vysvětlil, pojď zatím zabije ty fialový. Jo, okej. Okay, a to. Abych to vysvětlil, tak v podstatě Dark Zone je jakoby příběhově, je to prostě část Manhattanu, kde se to prostě zvrhlo natolik, že se tady odsaď stáhly všechny ochranné složky, to znamená, že se tady platí zákon džungle, čili silnější vyhrává. A v podstatě to tady tak, že ty tady teda hraješ jakoby sám, že jo, jakoby s ostatníma hráčema, čili mulťák. Jasně. A máš tady i normální NPCčka, jo, normální bossové tady jsou normální ty, normální jakoby počítačem řízené přátelé, to tady jsou. Ale jsou tady i živí hráči, pacha, za tebou je teď tady ten soldat, my bychom na něj mohli i promluvit, ale to asi dělat nebude. Ale ten nemá jakoby důvod do nás jít, protože my pro něj jakoby... Zatím ne, ale koukni se, podívej se na mě, hele, já už jsem sebral teď item, podívej se na mě. Uh-huh. A... Sebral jsem item, koukáš na mě? Koukám na tebe, no. Když se děláš na mý záda, tak tam vidíš tu žlutou taštičku. Aha, vidím, já ji mám a taky. A to už v podstatě znamená, že já jsem sebral item a mám ho tam a ostatní hráči to vidí taky, takže oni už teď vidí, že máš nějaký item. Jasně, a neví co. Zabili, jo, a kdyby tě zabili, tak ten item z tebe vypadne, protože ty itemy, co u sebe máš teď, už jakoby ještě nejsou tvoje. Aha. Itemy tvoje budou až v případě, že najdeš jakoby, to máš i na té minimapě někde jako místo na vyzvednutí, ty tam musíš přijít, zavolat helikoptéru, čekat asi 2 minuty, než ta helikoptéra přiletí a pak tam ty itemy jakoby naložíš na provázek hustě, a pak až jsou tvoje. Takže o tom je ta Dark Zone, že ty vlastně bojuješ o ty svý itemy, co tady najdeš, že se samozřejmě může stát, že prostě najdeš superovou mega ultimátní zbraň, ale oni tě zabijou a přijdeš voní, takže bacha na to. Tady je někde, ne? Nějaký fialový, jdem do něj? Můžeme do něj, oni jsou level 10, hele, tady u nás jsou další dva agenti živí, normálně ty, já to vidím, když tam vidíš vidím. Jejich jméno a číslo, tak jsou to normálně živí agenti. A... Hele, ten má oni... něco, nesejmem ho. No, oni jsou dva, bacha na to, jo. Ještě... jsou spolu, jako jo. No, možná jo. Vidí, hele, a ten to zavolal, koukej, on zavolal vyzvednutí a ty tady na heliport za minutu a půl přijede helikoptéra, takže tak teď on, se hlídej. Tak počkej, tak jde, tak pojď někam na kraj, pojď někam na kraj tady. Teď je ta chvíle, kdy oni tě můžou zabít. Oni tě samozřejmě můžou zabít a ve chvíli, kdy tě, že vyhrát zabije nebo začnou tebe střílet, tak se přepne do takového režimu rogue, což znamená, že nad ním bude ikonka, všichni na mapě ho uvidí. A ty, když to zabiješ, tak za to dostaneš odměnu. A ještě mi řekni, my teď tady můžeme taky nastoupit do té helikoptery, nebo jenom von, když jí zavolá jenom von? Ne, my nebudeme nastupovat, tam jenom jako ona spustí provázek, ty na to připneš ty svý taštičky a ono z toho odveze. A to můžeme udělat my, jo? Teda. Jo, jasně, to je jedno, to přivolá, to může udělat dalších 50 hráčů. A neskusíme ho zabít? To je sranda. Jako můžeme to zkusit. Ono samozřejmě hele, tady v té Dark Zone neexpíš svoji postavu. Když se býváš prvo nahoru, tak tam vidíš, že máš že 7. level a nad tím hádám první level druhý, Dark no, Zone. Takže, jo, druhý. Takže tady tě teď zajímá ten level do Dark Zone a zase ty umrtí a tak to zase ztrácíš ty XP. Já bych ho zabil tahleto. Můžeme to zkusit. Pojde. Ale bacha na to. Ale tak si přepni, když tak Gčkem granáty na tříštivý a můžeme mu tam pak hodit granáty. Až tam, já mu tam hodím to kvěčko, to kvěčko mu tam hodím, ne? A už ho chceš zabít jako teď, abych si počkal ještě, no, 20 vteřin. Jdem, pojď. Tak fakt do něj chceš jít, jo, jdem, už to tam má. Tak ale bacha, už jsme, tak pojď ale, pojď. já jdu. Ty krásno, my umřem, kam? My umřem. A on nás ještě po nás jde, ještě tady někdo. Dobře. Už je mrtvej, a pojď ještě do toho druhého, ještě do toho druhého. Jo, on je tady ještě druhý někde, jo. Tady toho zabij. Ale je mrtvej. Ale druhý, bacha, tady se jich objevuje víc. Pak tam oho, jsem mrtvej. Já tě zkusím oživit, už tě oživuju. A pak se krej, ale musím jít do něj. Kámo, dostám hroznou dardu. Bacha, ty vole, no tak jsem taky, a pojď oživit. Jak to dělám? FK, no mě drž Fko, on už si moci teda odvolal ty itemy, ale... Bacha, on jich je tady víc. Jo, to jsou fialový, pojď ho oběhnout, tam jsou ty fialový. Oni mu zatopí taky. Jo, dobře kámo, dobře. Oni mi zatopí, ale i mě. A jsem, pomoc. Tak jsme to zkusili, no, zkusili jsme to. Jsme mrtví, oni z tebe ty itemy vypadají. Obejíš se zase takhle, sem, aby víš, že jo, v týdě. Lidi, to by byla nuda, kdyby jsme tam jenom tak stáli. Tak teďkon to dáme, takže zkusíme něco sebrat, jakoukoliv blbost a nechat jí jako vyzvednout. Můžeme to zkusit. Já jsem totiž myslel, že tam je sám ten týpek. Oni byli dva, to je jasný. Aha, já jsem možná takhle, protože oni, jakoby, i kdyby spolu nebyli, tak ten druhý teď má motivaci tě zabít, že když jakoby, ty jsi označený jako rouk, tak on do tebe může beztrestně střílet a ještě za zabití tebe má odměnu, že jo? Ty jsi zdal, kde jsi zdal oživení teďkon? Kontrolní bod nějaký? Asi na tom nejbližším. Jo, nebo já ještě metrů.
No, 90. Já jsem si to dal. Město taky načítá, teď se to samozřejmě načítá, protože jakoby si mrtvej. Kámo, tak to je hustý, ale tady, tak to je hustý. Takhle a tady, je to, jsou to fakt nervy. A tady můžeš najít ty nejepičtější předměty, předpokládám. Úplně nejepičtější, a nebo takhle, padají tady určitě skvělý itemy. Vlastně možná, že jo, mám pocit, že nedávno jsem viděl na Redditu video, kde týpek sebral úplně jako ultimátní dream snipu. Mm-hmm. A on jakoby, nebo zabil někoho, kdo jí měl a sebral mu jí, že jo. A aha. Když už pak jako běžel, poslouchej, a když už pak jako běžel a věděl, že mu teče do bodžeho, prostě zabiju, protože se prostě proti němu spikla celá parta a šli proti němu, tak on tu snipu radši rozkraftil, než aby prostě, aby ukradl ty To udělal dobře. Já jsem slyšel, že tady v té hře, vlastně ty nejlepší předměty, jakoby si musíš vycraftit, že je nekoupíš prostě. V podstatě tak já tady na tom druhém účtu mám taky první high-end item, jakoby ten legendární, ten mi ještě nepadl, žádný mi nepadl, ale už jsem si vycraftil jakoby nejlepší zbraň, co zatím tady je, no. Což je na druhá úroveň. Ale je to fakt zajímavý tohle, jakoby to super, vlastně ještě dneska vyšla ráno aktualizace, která jakoby, hele bacha, tady jsou já to vidím. Strany na nás. Ne, kámo mi dal, pomoc. Tak já ho zkusím zabít a... Já se musím odplazit. Ty krása, možná taky chcípnu, ale... Oh, shit. A kdy mě to... Kdy mě to oživí zpátky, oživí mě to zpátky. Já tě musím oživit, jo. Ale počkej, já tady dodělám tady toho a už jdu oživit. Třetí úroveň dosažená, to víš, tady ale na zemi. Dosahuju třetí úrovně, děkuji. Tak pojďme, já jsem je přehlídnul totiž ty dva tady. Takhle, ono se to nezdá, ale ty fialový fakt jsou jako dobrý. Bacha, spali se tady vedle nás znova. Za tebou se to. Ty kráso, kámo, tak tady to není úplně dobrý. No, jako je to klasika, no. Tady do mě jde zase, já už zase umírám. Když tak určitě se nauč připínat zbraně, jako když prostě místo, abys přebíjel, tak rychle připni na druhou zbraně. Jasně. Oni totiž jdou jako z dvou stran, víš? To není dobrý, no. Ale to zmáknem. Tak jeden down, čtvrtá úroveň už. To je takhle rychle tady. No, teď ze začátku asi jo, ale myslím, že snad hlavně je ta nejvyšší úroveň je asi 99. Ale aha. Ono samozřejmě ti to klesá, tady, když umřeš, tak ty ten level můžeš ztratit, jo? No hele, ani stále je zelená věc, ale stále mi spadla, tak já to jdu vyzvednout, pojď. Jak dlouho to bude trvat? Počkej, a už máš baťužek? Mám, teď to vezmu, teď mám baťužek, tak jdem. No a tak, ono už to tam dorazí, to už někdo zavolal za 14, takže to tam dojede, takže bacha, budou tady i ostatní hráči, který si na nás budou chtít smasnout. I fialový. A mám fialový, to tam už vyzvednout, nebo ne? Můžeš si to, pojď rychle, to asi nestihnem. Pojď rychle si to zkus připnout. Mám to tam? Jo. To je skoro náhod, je to ten, co nás zlavil, nebo co nás zlavil, jako to jsme, tuším, že tady někdo... Tak jdem do něj ještě, Asi nemusím. Já chci, já ho nenávidím. Jako takhle, já jsem četl nějakou diskuzi na Reddit a tam jako spousta lidí nadávalo na ty lidi, co takhle zabijí v té Dark Zóně, ale jako v podstatě je to prostě součást té hry, ty neděláš nic špatného, ty jenom hraješ tu hru. Takže... Pojdeme ještě pozabíjet nějaký NPCčko, uvidíme, jestli dáme ještě jedno vyzvednutí rychle. Tak ono? Takhle, ale já jsem vyzvedl docela dobrou zbraň podle mě teďkon. A teď si ji můžu jako nasadit už? Podle mě teď nevím, jestli podle mě budeš mít v bejšce jako v tom steši, v tom no, to bude v velký bedně. Hodně dobrá, tam má teďkon mám 2200, to PS, jakoby to poškození za vteřinu. A tam to má 2,7, takže táhle jste mu nějaký NPCčka, ne? Ale bacha, už po nás někdo kosí, mám pocit, že teď si nejsem jistý, jestli to nebyli oni. Kdyby bylo dobrý, kdyby po nás stříleli, počkej, já jdu schválně provokovat. Tady to by bylo dobrý. No, protože bychom mohli beztrestně zabít. Tady je nějaký týpek. Počkej, já ho zkusím... Jako vydráždit? No. A jako takhle, když po něm začneme jít, tak to není beztrestně, nebo co? No, nesmíš do něj střelit, jo? Já střelím vedle něj. Aha. On tě taky se snaží vydráždit. Bacha, za náma. Jo, vidím. Fialový. A bacha, tam je sniper, ty dávaj velkou čouču. Jo, já vím, no, ty snipy, ty jsou drsný. Ty teď mě znadalo, že jo? Mě taky. Mm. Teď jsem se... Střelej do něj. Jo, jedám. Ale má nějakou věc. Úplně k ničemu věc. Cítíš tak sebe. Úplně k ničemu. Chudák tady je s náma. Ten sniper mi ale dobře naložil. Ten sniper je dobrý, no. Tak jdem, pojď, vytáhnem to. Jako ta Dark Zone je dobrá v tom, že prostě ty scénáře tady ti prostě jako ta hra připraví sama. Jasně, no. Že prostě to můžou být i reální hráči, prostě fakt přemýšlí, někdy fakt se můžou domluvit, můžou ti prostě furt pronásledovat, že jo. Že když je zabiješ, tak oni se zase spawnou, že jo, můžou po tobě jít znova. Je to fakt jako dobrý a musím říct, že ta Dark Zone fakt jakoby přináší už stejný rozměr, jako, že mm-hmm. Je to dobrý.
Počkej, já si tady vezmu, něco jsem sebral, další věci. Teď už jsem jako... To jako buď bys mohl jít zpátky tady na to místo, vyzemnutí a zavolat si helikopter, nebo si můžem zkusit třesnout někam jinam. To a tady mám ještě nějaký věci, počkej, šedivý. To většinou jsou buď nějaký náboje, nebo lékánička, já nebo si, tak já jsem něco, si něco zavolal, jo, teďkon. Jo, tak ty jsi asi zavolal tohle. Asi jo, že jo. Ne, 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 nebo si to, musíš to možná musíš držet to tlačítko. Ne, dobrý, to nechci. Tak jdeme ještě někam. Jo, můžeme se přesunout. A co jsou tady ty, jo, to jasně, to je na přistávání, no. A tady jsou nějaký týpci. Ale tamhle budou, tamhle jsou, jasně, no, tamhle jsou, takže... Tady ty, jo. Do těch můžem, no. A tamhle ty zápalní mají u pasu takový nádrže. Jo, to jsou tam, tady ty ještě. Ty mají i na zádech. Ty kráso, kámo, tady dostanem. Maknem. Jo, ohohohoho. Zdar. Ona v podstatě, ta Dark Zone je hlavní jakoby, co mi mám střílet, teda. Ta Dark Zone je hlavní jakoby endgame, že jo, obsah tyhle hry, že jo. Mm-hmm. Když máš 30, tak už potom jako nedává moc smysl dělat ty vedlejší mise. Chápu, něco no. takového, takže v podstatě... Oni samozřejmě měli mít i updaty, kde jakoby měl přibýt obsah do té Dark Zony. Taky eventy a tak, ale hele, nějak se nám to sešlo tady. Jo, no. Další hráči. Teď to je hustý. Tak jdem dál ještě někam. Můžem, no. Nebo kde je nejlepší? Jako, není tady nějaký místo, kde se jako lootuje nejvíc nebo tak? Ale prostě... to já neznám, já zatím jako musím říct, že v Dark Zone jsem taky moc nehrál, já jsem teď měl nějakoby expil tu postavu. Mm-hmm. Takže až teď mě to nějak čeká, no. Ale jako musím říct, že na té 30 se ti otevře jako dost novýho obsahu, viz prostě denní mise, kde jako můžeš denní mise potom plnit na těžký jakoby obtížnosti a tak. A máš třeba garantovaný, že když uděláš tu mise, jak ti padne třeba legendární předmět a tak podobně. Aha. Což je zajímavé, hele, tady jsou, pojď, tak ty dáme ještě. Jo, to jsou všechno desítky, ty půjdou. Ty půjdou, hele. Akorát opatrně. Oh, tak pojď tady to hned, tady. Ty kráso. To půjde, nice. Nám bychom mohli pak ještě na závěr zkusit někoho vyklepnout, ale... Jako, tak můžeme jako. Tady chudák, jak je ten Aladin, nebo jak se vede. Počkej, označím. To je mi skoro líto. Pak ho sejmem, jo. Ale já tam dvě zelené věci prostě, tam mám. A bacha, tady jsou další dva nový, jo. Tady běží nějaký dva. Nějaký hráči, jo, jakoby. Mm. Ono doteď se jako moc nevyplatilo zabíjet ty ostatní hráči, ale já věřím, že dneska, jak vyšla ta aktualizace, že se to změní, no. Že jakoby... Fakt ale kámo, pojď to rád vyzvednout a pak někoho sejmem. Tak jo, musíme najít, ale teda pak si podívej na mapu a označ si nějaký to oblast na vyzvednutí. Počkej, to máme tady. Tak jdem, pojď. Tady doleva a zpátky, jakoby, přesně tam, kde jsme byli. Vyzvednutí za 14 vteřin, tak to nestíháme, viď? Ne, dorazí za 14 vteřin. No, ale to nevím, jestli stihneme, čověče, a možná by se mohli. To podle mě dorazí jenom, to podle mě neodletí, ne? Ono tam nějakou dobu asi bude, jakoby, k tomu vyzvednutí. No to možná, jo, ale... Myslím, že tam nečeká moc dlouho. Vyzvednutí dorazí za... Jo, už tam bude. Jo, ale tam už tam přiletěla. On tam dorazí teď, on tam někom přiletí. Už tam vidím, jak, no. Jak dlouho tam bude čekat? To ne, 20, jo, vyrazí 30. za 24, jasně, už to vidím, 28. Takže kdyby tam někdo byl a ještě si to nepřipnul, tak ho můžeme zkusit jako v rychlosti. A když si to připne, tak už je to tak jako už, tak už jakoby ty itemy ti nepadnou, no. Tak už, jsou, už to někdo tam připnul. Ty krás, jsou tady zrovna, už po mně tady někdo jde. jak si tyhle to tam nepřipírá. Kámo, nazdar, je to tam připnutý. Wow, ale tady se to hodně rozjelo. A to taky zkusím připnout. Proč jsou tady fialoví, že jo? No jasně, no. Bacha, tam nechoď, choď na druhou stranu. Tady je to zavřený. Kámo, pojď na druhou stranu. Jsem tady. Kde jsi, je dobře. Za tebou. Škoda ale, no. Vitále je taky... Ježiš, já jsem do něj začal omylem střílet. Do koho, do toho jo, tam toho? Jo, já jsem myslel, a teď to bylo fakt omylem, ale už jsem ho teda vydělal, ale... Ty jsi takový hajzl. Pojď, zabij ho toho, co k němu přišel. Ne, poč. Já jsem teď dostal hodně velký ten. Do mě někdo jde tady hrozně, ze strany. Ale oni chudáci tam toho. Pojď jim tam granáty, pojď zabíjet, střílej do nich. Můžeme nás hrozně půjdou, ale... Kámo, tak to dostane, tak teď dostaneme strašný kotel. Já jsem mrtvej. Já tě zkusím pomstit. Jsem mrtvej, ne, už jsem mrtvej.
House tady vyprokoval bitku normálně, ohromnou, hele, hele, hele. Jdou na té z obou stran, macha. Ty kámo, jsou okolo tebe čtyři hráči. Ach jo, dobrý, ale dobrý. No nic, každopádně, hele, takhle, byla to fakt mega sranda. Tu Dark Zone si určitě ještě někdy dáme i mimo natáčení. Já ti mega moc děkuji, že jsi přišel. Dneska toho na tebe bylo hodně, protože jsme dneska nahráli i Minecraft lidi, ale to uvidíte až, možná už jste to viděli. Každopádně díky mu za to, že jsi dorazil. Pokud byste náhodou House neznali, tak link máte v popisku videa. A já se budu těšit třeba u nějaký jiný herní ukázky, třeba z jiný hry. Mějte se hezky, díky moc a ahoj. Mějte se, čau, čau.